Víte, čím je člověk starší, tak tím je méně emocionální a neprožívá ty věci tak, jako ve 30 letech. Dívá se na svět a na problémy spojené s životem víc z nadhledu, bez emocí a racionálně. Mladší lidé samozřejmě podléhají spíše emocím. Zase je to individuálně, ale obecně filozoficky starší člověk má emoce teda plošně. Dovedete si představit, že byste šel definitivně do důchodu a už vůbec neoperoval? Dovedu si to představit. Dokonce musíte na to být připravená, protože nemůžete pořád jaksi běhat a být v stejné kondici a ve všem. Stáří sebou přináší mnoha negativa a člověk se musí s tím srovnat a musí počítat s tím, že samozřejmě nebude pracovat tak, jak pracoval jako mladý, to tak je. Ještě jednou z vašeho červnového rozhovoru pro iDnes cituji. Když se zamýšlím nad tím, kdy se má odejít, vidím, jak složitá je to otázka. Zejména umělci se často nemůžou rozloučit s kariérou, pořád myslí na okamžiky, kdy měli růže v náručí. Život je jako cesta do kopce. Pachtíte se s ruksakem nahoru, přejdete na vrchol, odpočinete si, vyndáte svačinu a v tu chvíli dobře víte, že cesta vede už jenom dolů. To je poměrně depresivní obraz. To je reálný obraz. Nebo myslíte si, že ten život je jinak? No, přece abych vám to rád vysvětlil, ve své kariéře jdete neustále nahoru, ale každý máme nějaký vrchol. Mně je líto lidí, kteří jsou na vrcholu a myslí si, že ještě něco je dál. A ono už okolí vidí, že už dál nic není pro něj. A že mu zbývá jediná cesta jít z kopce, ale tak to přece v životě je a na tom já nevidím nic mimořádného. A divíte se neurotikům a těm, které tenhle koloběh života, tak jak jste ho popsal, pokud takový je, takže je to prostě depta? No jsou to lidé, kteří neuvažují racionálně, ale racionální člověk dobře ví, kde má vrchol a ví, že z toho vrcholu bude muset sestupovat. Jak bojujete proti stresu? Nebo jste zcela odolný? To nemůže říct nikdo, to si nemyslím. Ale proti stresu, bojovat proti stresu. Trénink vede k tomu, že toho stresu je méně. Příklad, když hodíte dítě do vody, které neumí plavat, bude v stresu ve velkém. Ale když tam hodíte někoho, kdo trochu umí plavat, už to takový stres nebude. A když tam strčíte na kraji bazénu plavce, který je závodní plavan, tak se tomu bude jenom smát. Tím vám vysvětluju, že stejná situace vyvolává různou míru stresu a vy se musíte na ten stres připravit, musíte se naučit plavat. A pokud se nenaučíte plavat, no tak prožíváte stres, když se dostanete do hluboké vody. Pak mě ještě zaujal tento váš citát, Radiožurnál 24. června. Dnešní svět je založen na výkonu, mladí chtějí nadělat prachy a začít žít po 50. Neuvědomují si ale, že žádné pak nemusí přijít. Platí to i o mladých lékařích? Platí to o každém z nás. Každém z nás věčný byl, jak jsme za socialismu slyšeli, pouze Lenin. Všichni máme ten život limitovaný. A samozřejmě, že to platí, to je biologicky. Já jsem se neptala na to, co nás všechny nevyhnutelně čeká, no, ale na to, jestli mladí lékaři uvažují tady tak, že chtějí nadělat ty peníze, začít žít po 50. To... a při téhleté úvaze si neuvědomit, jak rychle ten život taky může utéct. Ano, že pak to pak nemusí vůbec ano, přijít, ano, tak protože můžete zemřít mládí. Tak. A i naděláte prachy, ale už pak nepřijde ta doba, kdy si je budete chtít a budete moct ano. užít. A na tu případnou nevědomost se ptám právě v souvislosti s mladou generací lékařů, jestli ano, to já si myslím, že v tom se neliší mladý lékař od mladého inženýra, od mladého ajťáka nebo od někoho jiného. A dokonce bych řekl proti naší generaci, že dneska je možno si vydělat takové peníze v mládí, jste-li schopná, že opravdu po 50 si je můžete už jenom užívat. Naše generace žádné takové rezervy vytvořit nemohla, proto jsme pracovali víceméně racionálně, někdo víc, někdo míň, protože jsme věděli, že budeme muset dělat, že nevytvoříme rezervy, že budeme muset dělat až do stáří. Ale dneska vím, že lidé, kteří dělají od rána do večera, můžou nadělat takové peníze, že v 45, v 50 budou mít takovou rezervu, že už nebudou muset dělat vůbec nic.